brusem do očistce. Počká, to už je dneska, ale jinak moje baby. Nesplatí, platí. Tečka, tomu se říká politika. Přečka, říkaj, že bez ní by to nešlo. Je to léčka. Legální mafie, jak dávná Itálie. Žovnama přitom je vše jiná. Jaj, co ti budu povídat? Nedávaj ti otázky, no tak není na co odpovídat. Nedávaj ti šanci, no tak není dobrý ani moc mluvit, rozumíš? Stejně jako Bush v Čechách vyhraje lež a kradeš. No a ty Komančové tady vládnou dál. A víš co? Serou na svou mládež! A co vy uděláte pro nás? Prasata tlustí jako bečka! A co vy uděláte pro nás? Ha? Neuděláte pro nás nic! Tečka! A co vy uděláte pro nás? Prasata tlustí jako bečka! A co vy uděláte pro nás? Ha? Neuděláte pro nás nic! Tečka! Jo, vymáhat prachy, ničit poctiví lidi za prachy daňových poplatníků si stavět domečky. Tohle je absolutní shit! Tak proč nemůžeme žít? Proč je v nás ta svalová horečka? Money making the in! Tečka! Vízové chrání? Shit! Nenechají mladý žít! Z nás se tak stává ta smečka! A proto vás fakujeme? Tečka! No, a to je konec. Hej, si tam ešte? Počúvaj. Lebo kapela, oni mi povedali, to sú cigáni, vieš? Oni mi povedali, že keď s nima nebudem hrať, že ma dobijú ako konia. Počuješ? Všetko je to podvod. Ale ja ti ponúkam tačo iného. Takový masakr si ešte nepočul. Ja mám inú kapelu, vieš? Totálne tajnú kapelu, vieš? Ty kokot. Pravda, že nepotrebujem žiadnu kapelu. Lebo ja som sám sebe kapela, vieš. Tak počúvaj, a keď sa ti to bude páčiť, tak mi zavolaj. Na telefón 7 8 9 10 11 12. Dobre? Tak počuj. Počuj to. Check, 2, 3, 3.